Hoj, dámy a páni, tak mě máte zase zpět u našeho třetího duelu z finále o Stanleyův pohár ve hře NHL 21 v kariéře bije pro Zagolmana. Já jsem byl momentálně tak šikovný, že jsem si tady plásnul před sebou rukou a doklepnul jsem si notebook, který momentálně rendruje předchozí epizodku. Rád bych ji splnil, doufám, že se vydaří a vyjde vám ještě dnes. Tadle se vám samozřejmě vyjde, tak řekněme 2-3 dny později, plus, minus. Hej, jo, každopádně tohle nebudu zdržovat. Minule jsme dostali od St. Louis slušný klepec, hlavně kvůli mě, 4-2. A dneska je na čase jim to teda vracet na jejich půdě. Takže uvidíme, jak se nám to daří. Držte palce a věřím, že opět vyšplháme na onoho pomyslného vedoucího oře my v dnešním utkáním. Ale samozřejmě musíte pořádně držet palce a já fakt doufám, že se zadaří. Opravdu to silně doufám. Dneska bych to nechal na klasiku, protože jak to většinou bývá, ty moje nejmilejší drezy se sochou svobody mi nosej Smolíka. V minulém utkání se to prokázalo jako správné, ačkoliv není to samozřejmě vždycky, tak hold, to nebylo zrovna úplně nášťastný. Ano, dali jsme dva góly, ale jediný gól, který jsem si já mohl dovolit, byl doslova jediný, takže což se nestalo, inkasoval jsem 4, jak už jsem říkal, takže dneska fakt doufám, že se mi to povede změnit. Bohužel nevím ani vaše reference, neznám ani vaše reference na předchozí video, jestli jste poznali třeba nějaký rychlejší loading, jestli vám obraz přijde plynulejší, jestli vám barvičky přijde barevnější, jestli celkově vám ta hra připadá, že běží lépe, pro mě je to chytání jako znatelný rozdíl, ale hej, uvidíme, třeba dneska se nám to podaří zlomit, protože jako zahajovačka to není úplně ideální, koukám, že tu Karask má teda jako fenomenální statistiky, 91.7, to je krásný. Já mám 90.1, jako pojďme tam Raskové na pálec, 20 střel, tak 6 gólů, hezky mu srazme hřebíne, protože já tady musím být i top gólí, jako samozřejmě ono NHL kouká více na ty výhry, ale ty krása, tak teďka už jsem viděl, jak mi tam ještě sklepne bruslí. To by byl hodně rychlej gól a ne úplně dvakrát příjemný gól, každopádně, jak už jsem říkal, dneska hrajeme poprvé v St. Louis, tudíž tenhle ten tým bude mít evidentně znatelnou výhodu, jelikož fandové samozřejmě přišli podporovat. No a my se musíme vypořádat nejen s protihráči, ale i samozřejmě s nemilými reakcemi pro nás ohledně fanoušků druhého týmu, že jo, který nás samozřejmě hostuje, tak doufám, že v případě výhry nás neroznesou na kopitech, protože bych rád ještě dohrál ta zbylá utkání. Na druhou stranu bych se ani nedivil, kdyby jsme dostali přes kušnu a jeli domů s prázdnou, ale hej, já počítám s tím, že my jsme prostě přijeli odvést si ty dvě vítězství, minimálně jedno, ale rád bych ty dvě, aby jsme to pak pokud možno doma finišnuli, ale samozřejmě to ještě ve hvězdách, jak to půjde, já sám to nevím, vy to nevíte, já to teda budu vědět dřív, alespoň nějaká výhoda, jakožto tvůrce, že jo, že vím výsledky předem, ale, nebo takhle, ne předem, ale před vámi, ale je to přeci jenom jedna z mála. Takže paní koukám, že přes, joj, začíná vyprchávat efekt kafička, ale rozhodně ne pro Filipa Chytila, který tam střílí krásný gól. Pátý gól v tomto playoff, tak zatím se drží jedna určitá tradice a to, že každé utkání začínáme my vedením a myslím si, že i v podstatě každý gól byl naprosto identický. Přihrávka před bránu, kde Tukarask byl překonán na lapačku volným hráčem, který střílí velice blízko ze středu branky, takže no, to je vždycky něco, co se musí uskutečnit, aby se St. Louis trošičku probralo, i když nezlobil bych se, kdyby se neprobrali. Přikryj to, prosím tě. Ne! Tak jsem si přičetl vlastní chybou ještě zákrok navrch, no. Ale tady jsem jako reálně dal velkou šanci St. Louis na vyrovnání, což bych nerad.
Tu Karask už takovou chybu neudělá a proč to tu přikrajivá. Jinak to je další z věcí, jako tu Karask spíš než aby chytal v jiném týmu, tak by ukončil kariéru, takže jinak v předminulém videu byl jeden opravdu trefný a zároveň i velice vtipný komentář, že zápas nebyl reálný, jelikož tu Karask nemlátil holí do konstrukce branky, což jo, jako s tím můžeme souhlasit, tu Karask je v skutku horká hlava, takže bych jako, jo, takže s tím naprosto souhlasím, s tím východiskem. Neříkám, že to Tuka dělá vždycky, ale zase to dělá. Zase to párkrát udělal a minimálně je to. Minimálně je to, tak, je to něco, co k němu patří. Klasický, nebo typický Severan. Samozřejmě horká hlava. Jak už jsem říkal, ty kráso, no tak teďka. Jako kombinačky na krátkou tady byly pěkný, ale mě ji dostali, ale střela nebyla ideální. Co se týče přesnosti, tak ta tam chyběla, což hej, dobře pro nás, jakožto brankář, pokud mi nekončí prostě puky v síti, tak se vůbec nezlobím, jelikož to, co nemám rád, je vytahování kotoučů z vlastní sítě, to ne, to jako nemusíme trénovat, to trénujeme na tréninku, teďka to není úplně třeba, jo, teďka bych rád zase dal jinou tradici, ale o tý se nebudu bavit, jelikož minule jsem o tom začal mluvit a jak to dopadlo. Takže dneska budeme trošičku tiší, pokornější a budeme doufat, ono přeci jenom vždycky jsem toho dosáhl, když jsem na to nemyslel. Tyjo, tohle byla škoda, ale raz chytá pěkně, tyjo, teďka velká šance, ale tyčka zachránila tu kuraska. Hlavně, aby nebyla zopakována taková ta tradice, že tým, který je aktivnější v první třetině, pak zbylé dvě strádá, protože pokud tomu bude tak, tak je jenom jediný gól nám zdaleka nemusí stačit, pochybuju, že bychom zvládli udolat stejný výsledek jako proti Korpisálovi. Tuším ve druhém nebo třetím utkání, kdy jsme zvítězili 1-0. A jako musím říct, že to byl skvělý zápas. To byl asi nejlepší zápas, který jsme v playoff měli, protože co se týče vyrovnanosti a dramatičnosti, tak to stálo za to. A ty kráso, skvělá trefa! Fenomenální nápřah, fenomenální příklep, no a vymetené rušky a Chris Kreider teprve druhý gol, bych řekl teda, že tenhle ten chlapík jich tam sází víc, ale je možný, že se pletu, ale samozřejmě i obraná činnost se počítá, popravdě teďka úplně všechno potřebujeme, aby fungovalo na více jak 100%. Já jsem ho tam viděl, jak tam byl, já jsem čekal, že on bude střílet hned. A pak už jsem viděl toho volného hráče a tady už je problém, že já už jsem se nemohl ani zvednout. Tady tohle je velká škoda, tohle to byla sakra rychlá odpověď, jo? Pojďme se na to v rychlosti podívat. Vyhrané vhazování, otočka, přihrávka na modrou, druhá přihrávka, Radulova taková nepřesná, Radulov okamžitě přihrává zase zpátky. Shen tady připravený, relativně blokovaný Jacobem Troubou, já jsem měl prostě pocit, že Shen se připravuje ke střele, takže jsem se snažil utěsnit co nejvíce místa, ačkoliv nejsem úplně v ideálním postoji. No ale on místo toho přihrává krásně Troubovi mezi nohama a Palmieri neváhá, až je to střílí k druhé tyčce, já jsem bez šance. Já jsem si to uvědomil strašně pozdě, tady jediný, co by mě zachránilo, by byl skok, ale Bohužel, jako zase tak rychle jsem nezareagoval a hlavně mě to ani nenapadlo, já to prostě reflexivně nedám. Když to vezmu takhle, tak možná by mě to zachránilo, určitě by to byl zákrok celého playoff, minimálně, možná i celé sezóny, ale bohužel no, nezadařilo se. Každopádně, když se koukám, jak se renderuje videjko, tak tam bude asi ještě hodně práce, protože, jak říkám, zbývá toho dost. A jo, nové dílo by se rozhodně hodilo, jako rozhodně by se hodilo, opravdu dost. Kapokako, výborně! No, výborně, první třetinka, tři góly doma. Skvěle, zatím to vypadá dobře a pokud budu inkasovat pouze ten jediný gól, který takhle byl můj a nebyl můj zároveň, protože to je něco, co si mohla obrana pohlídat, Jacob Trouba. Nemůžu říct, že by tam udělal nějakou závratnou chybu, on se přeci jenom snažil atakovat hrozbu, snažil se ji eliminovat, měl by to zároveň i jednou ranou, tam bohužel mu teda ten kotouč projel mezi nohama, takže
musíme vyzdvihnout přihrávku a já jsem bohužel byl příliš zatvrdlý na to, aby jsem byť jen byl schopen vyskočit a něco provést. No hold, prostě v mém brankářském skillu je spousta mezer. Nevím, jestli ty mezery časem odbourám, ale zase věřím, že asi se budu takhle NHL minimálně na YouTube ještě pár let věnovat, tak to bude jen a jen lepší. Jo, tohle to vypadalo krásně, tohle to bylo krásný. Takhle si zkusit vycvičit Raska, zkusit to rozpohybovat, obrana ho zachránila, mě teďka taky obrana pomohla, ačkoliv si myslím, že tady bych měl relativně jednoduchý zákrok, přeci jenom teďka střely se nám budou hodit. A ne, my nemáme zraněnýho hráče, doufám, nemáme zraněnýho hráče. Ne, vypadá to, že se v pořádku zvedl, došoural se. Tak doufejme, že nebude zraněný. 8-6 na střely. Dvě střely pro nás k benefitu, zároveň tak i dva góly. Evidentně si moji chlapci vzali k srdci, že mají tu Karaska pořádně prostřílet, pořádně mu srazit tu úspěšnost, aby jsme byli opravdový top brankář, nejenom co se výher týče, ale co se týče i úspěšnosti. Čímž jsem moc jako nepomohl, protože jsem velice brzo inkasoval a tentokrát jsem nevychytal ani první třetinu, což mě mrzí. A zahrajeme si přesilovou hru, tak já už samozřejmě bruslím na střídačku, co mi síly stačí, teda pomalej, už by to nešlo asi evidentně, tak nejsme zrovna úplně největší rychlík. Mohli bychom z toho vykřesat nějaký další gólík, hlavně si tam neklepněte vlastňák, protože to jako sice by se mi to asi nepočítalo do statistik, ale jako asi určitě, ale nebylo by to rozhodně nic příjemného, každopádně držíme dlouho a nakonec ani ta střela nevylezla, to je škoda. To je rozhodně škoda. Na druhou stranu alespoň máme přesilovku 2 minuty, takže pořád máme nějakou tu početní převahu. St. Louis uvidíme, jestli se bude snažit hrát ofenzivně, nebo naopak bude hrát na defenzívu, bude se snažit vyhazovat, držet svoje pásmo a celkově eliminovat jakoukoliv hrozbu. Nebo jestli se pokusí vytvořit nějaký útok, ale asi, no, vypadá to, že budou fakt hrát defenzivně, protože přeci jenom času je ještě dost, zbývá nám více než polovina utkání a jak říkám, no, prostoru je ještě stále dost a dva góly jsou v hokeji opravdové prd, i když, no tak tady bylo blbý, že ta přihrávka byla na hráče, který byl za Erik bráně, to nebylo úplně ideální. Tohle to přeberu, hezky mu to zastavím, no trošku jsem zariskoval, že jo, protože Bluesman tam mohl být znatelně rychleji než Ranger, to se nestalo, protože Ranger se evidentně nevypouští situace až na golmana. Tohle byla střela přímo do Raskovy lapačky, škoda, ale alespoň to prověření. Pokud budeme tlačit na bránu, tak jsem spokojen, protože je to samozřejmě mnohem lepší, než neustále bruslit pro kotouč do vlastního obraného pásma. Snažit se pokud možno i vykřesat něco sám je vždycky lepší, a i když vypadá to, že nakonec i St. Louis vytvoří nějakou tu útočnou akci. Falk zblokován. Riley. Falk opět zblokován, výborně. Tohle to byl krásný blok, myslím si, že střela by neohrozila bránu, že by ji přelétla, ale takhle máme jistotku, že tato střela v síti neskončila. No, tohle bylo nakonec pěkný přetažení. Takový pokus o nalezení prostoru, možná střely do podpaží Tuki Raska, nějaký ten pokus o teploměr, který nakonec nevyšel, ale stále dobře pro nás, že alespoň jsme měli ofenzivně aktivní přesilovku, což něco přeci jenom stále vykazuje a věřím, že přesto všechno jsou hráči St. Louis mnohem více unavení než naši, protože, jak říkám, oni měli co dělat, aby bránili, zatímco my jsme se stále snažili tlačit na bránu, takže rozhodně alespoň nějaký ten benefit zde máme. Palmieri, Radulov zlikvidován, pořádný stromeček a vypadá to, že Radulov nakonec bude zraněn. Jo, Radulov je zraněn, na bitku bych se vykašlal, bitka není třeba, si myslím. Jej, my si zahrajeme ještě oslabení. Ne, no máme 4-4, takže je vedeně nějaká ta hrubost. Ale 4-4 je ještě v pohodě, sice hra bude díky tomu trošičku rychlejší. Možná teda, samozřejmě ještě záleží, jaký bude tempo, ale ty kráso, krásný zákrok Tuki Raska, okamžitě rozehrává, to bych nečekal. Rozehrává znovu!
Well, tady se někdo inspiroval mým herním stylem, kde já se v podstatě za každou cenu snažím rozehrávat. Tady hlavně opatrně, Riley, Pietrangelo, Radulov. Radulov nakonec není zraněn, já už jsem si říkal, že alespoň máme o jednoho velkého soka méně. Nakonec opak je pravdou. Radulov to ještě rozchodil, skutku tvrdý chlap. Opravdový Rus. Opravdový Rus. Nejsem si jistý, jestli O'Reilly má bodík z dnešního utkání. Prozatím. Případně bych bral alespoň jako milník, že bychom O'Reillyho, co se týče bodů, dnešním utkáním vynulovali. Z toho bych měl srdečnou radost, protože přeci jenom tenhle ten chlápek nám pokazil první zápas, kdy byl schopný dotečovat kotouč do naší sítě. Bohužel, jsme nebyli schopni se tam natáhnout. Což mě mrzí, protože je to možný, že se ani blíže nedostaneme k čistému kontu, ale nechci to zakřiknout, já doufám, že se nám proti Sandluis podaří, i kdyby v posledním utkání by to bylo možná nejlepší a... Wow! To je symfonie, dámy a pánové, opět ten náš útok, to je čistá symfonie, tady krásně nalezený hráč. Vidíte, jak skvěle dokáží Rangers hrát, pokud hrají týmově a nehrají selfish. Pokud to poměříte s předchozím utkáním, tak je to opravdu neskutečný rozdíl. To je opravdu nebe a dudy. A vypadá to, že render už bychom mohli mít hotový. Máme 100%, tak jenom čekám, až se to dovyvrbí. No a poté nebude zbývat nic jiného, než samozřejmě dát video nahrávat na YouTube a doufat, že ještě dnes se zadaří a budete si moc videjko užít, což samozřejmě vy nevíte, protože tohle z toho video vám samozřejmě vychází nejspíše pár dní po, ale jakmile vy dodržíte svou podmínku, tak já chci samozřejmě dodržet své slovo, jako vždycky, protože dělat vám radost je radostí i pro mě. Hlavně jsem rád, že vás tato série ještě nadále baví, i po tolika dílech, hrozně rozehraju. Měl jsem možnost, tak proč ne, no. A dokonce jsme si na to vykoledovali přesilovečku. Tak to jsem velice rád, že jsem rozehrál. To jsem velice rád, rozhodně nelituji, přesně tak to má být. Skvěle. Tak, tady si to takhle zachytím, rozehrávka, jako nevím, proč to takhle rozehrává záry, byl bych radši, kdyby to poslal po mantinelu, přesně jak po něm chci. Nic není ideální, každopádně my si tady ještě trošičku zdržíme z třetiny. Ty kráso, tak tady jsem nevěděl, kterýmu z těch hráčů ten kotouč přijde, naštěstí nepřišel ani jednomu. Takže dobrá práce. Opravdu zatím byla jenom jediná obraná chybička, která bohužel nás teda jistě stála čisté konto, což mě mrzí, to je podražení. To je podražení. A dáme si 5-3, dámy a páni, dáme si 5-3. Tak vypadá to, že St. Louis dneska bude opravdu trpět na svou disciplínu, protože tohoto jsme tady v playoff ještě neměli, dvojitou přesilovku jsme ještě neměli. Takže pojďme, pánové, minimálně pojďme ty hráče pořádně utahat. Pojďme, ať se tu Karask zapotí. Tohle to vypadalo. Wow! Vypadalo to nadějně a nakonec byl kotouč na bránek na lopatu a vhozen do sítě. Skvělá práce Mikko Koivu. Pátý gol v této sezóně, nebo pátý gol v tomto playoff, pardon, opravuji se, velice rychle se opravuji. Výborně, skvělá práce, pánové, jen si navyšme to vedení. Pojďme pořádně schodit bilanci tu Kiraska, ačkoliv si myslím, že s ním to zase tolik nehne. Tohle je pátý gol. Normálně si připadám, jak kdyby hrál na nováčka, ale je pravda, že dneska opravdu ta ofenzíva šlape. Chce si napravit reputaci po předchozím utkání a já jsem jedině pro. Bohužel jsme tedy prohráli na domácí půdě, já jsem chtěl prohrát spíše na hostující. A St. Louis si dali aspoň trošku radost. Hlavně, aby jsme slavili doma. Krásná vyrážečka. No a kotouče nakonec mimo hřiště. Pěkný zákrok. Další vylepšení statistik. Popravdě ani nevím, kolik zákroků jsme zaznamenali momentálně, ale
St. Louis má teďka jednoho muže zpět. Že hraje ve čtyřech, tyjo, tady ještě mohla přijít na přihrávka, ačkoliv hráč byl lídán, i když... Čo chybalo iba milimetre, tohle byl kousíček. Top v gole, Kako a Panarin. Patří do top 5, což je skvělé, to je skvělá vizitka našich hráčů. No to jsem jedině rád, tyjo, teďka pěkný zákrok Tukiraska, který se snaží, ještě stále se snaží svůj tým nějakým způsobem držet, nerostat až přes příliš. Ačkoliv si myslím, že pokud bude inkasovat ještě jednou, tak ho možná i vystřídají, aby zkusili vytvořit nějaký ten nový impuls pro své hráče i na poli. Nemyslím si, že by to mohlo pomoci, ale dnešní utkání rozhodně nebude patřit St. Louis, a to už se osobně postarám. Sice ano, máme ještě polovinu utkání před sebou, ale myslím si, že tohle už bychom nemuseli žádným způsobem zazdít, že tohle už by opravdu mohlo být čistě v naší režii. A krásná lapačka, výborně rozehrávám, nebudeme zbytečně zdržovat přeci. Když to není třeba, vytvoříme další útok, dokud máme přesilovku, můžeme tlačit, můžeme tahat dopředu, pojďme ještě vygenerovat alespoň pár střel. Dej bože gol pro nás, samozřejmě. Nacpat tam desítku by bylo velice krásné, ale nevěřím tomu. Ani náhodou tomu nevěřím. Jako už těch 5 gólů, že jsme dali, je absolutní majstrštyk a zrovna St. Louis. Už to tam bylo, už se chtěl zastavit a hezky mi to strčí do protipohybu, já jsem na to byl připravený, ale jsem dělal hezky pomaličké, krátké, malé přesuny. Tohle to si vezmu, tady to nechám. Jsem udělal dobře, evidentně, jsem jim akorát přenechal kotouč. Tak, přímo do betonu, máme další zákrok. Výborně, výborný blok, skvělá práce, tuším, že Panarin. Jo, Panarin vyráží ještě do protiútoku. Přihrávka. A je tam, výborně. Panarin si zblokoval střelu, zpracoval si ji, vynesl ji do pásma. Hele, on má můj dres. Tyhle Fanda má náš dres, ještě takhle krásně, že to nebyl jen takový random pohled, ale přímo na něj. Krása, ale jak říkám, Panarin zblokoval střelu, zpracoval si ji, vyvezl ji do útočného pásma, dokázal se vymanit z obětí, brání si ho hráče, skvěle přihrát, no a D'Angelo našel skulinku v postoji Tukiraska, krásně zacílil, střelil, a tady nebylo o čem, šestý gol pro New York Rangers, tohle to je absolutní kanonáda, koukám, že tady obrana už začíná spinkat, ale nebudu lát, myslel jsem si, že přihrávka jde přímo na mě. Místo toho jí tuším dostal Sheen. Jo, přesně Sheen. No, Radulov, to je přesně ten hráč, který měl být zraněný, vidíte to. Ruský medvěd, místo aby šel na odpočinek, tak opravdu ten Stanley Cup chce a maká. I když Sheen mi to střel nad beton. Jej! Těsně nad beton. A pod lapačku, ten prostor, takže já jsem nezareagoval víceméně špatně, ale... Tohle byla škoda, tyhle 13. střela, já taky dneska asi neodejdu úplně z nejlepší bilancí. Protože St. Louis nestřílí zrovna dvakrát moc a 13 střel, 2 góly, to není dobrý, jako to není dobrý, naše bilance jde taky do prčic a já bych rád ukončil playoff alespoň s 90%, alespoň s těmi ušmodlanými 90%, což je minimum, já jsem doufal, že skončím s 91,5, třeba 91,5 by pro mě byl úplně ideál, protože to je pěkný, to už je fajn. Ale myslím si, že celkově za těch 90 budu opravdu rád, no teďka můžu jako rozhodně chválit obranu, že na mě nelítá přes příliš mnoho střel, ale jako výkon jednotlivce tohle to rozhodně není dobrý, není to ideální. Nejsem úplně hrdý na svůj výkon, samozřejmě před sebou ještě máme spoustu času, hodně věcí se může změnit, tady nedělá týmu problém na střel 20 střel za třetinu. Což se může klidně stát, a kdyby se to stalo, tak budeme mít i výbornou úspěšnost potom, protože 33 střel kdyby bylo a 2 góly, tak máme, tuším pořád bychom měli nějakých 94, možná 95%. Přibližně, jo, nevím to přesně, jestli si to někdo vypočítá, pak jenom ne, měl by si tolik, tak tomu věřím.
Já jsem se normálně lek. Ty kráso, ve mě teďka tak hrklo. Ve mě teďka tak hrklo, já jsem jako věděl, že jako se přerušilo, jak jsem si říkal v pohodě. Ale ten kotouček jel do té brány a teď jak zavadil o tu tyčku, jenom do prčic. On nezavadil, on doslova napálil do tyčky. Jako líbí se mi, že poslední střela, která na mě byla, tak byla do brány, no. Já už jsem bruslil na střídačku, protože už jako vím, že je konec. Jsem si zahrál na tu kuraska, že jo. Ale štve mě to, tyhle, ten druhý gol mě štve, kdybych dostal jeden, tak jako super, mám ze sebe radost. Byl bych spokojený, ale... Ale jako... Zlý, no. Zlý, mohlo by to být mnohem lepší. Jako fakt doufám, že se nám podaří alespoň v jednom zápase to čistý konto vychytat, protože přeci máme třetí utkání, jsem zase inkasoval dvě. Jako když ono to bylo proti Buffalo, tam jsme taky většinou inkasovali dvakrát. A přeci jenom tady v playoff se pojede na plný obrátky. Koukám, že fanoušci svým řevem se snaží ještě vyburcovat svůj tým, protože přeci jenom je možný, že ten druhý gól jim přidal ještě naději. Že možná i St. Louis probere. No, jako teďka ta betonáda z naší strany super. Už jsem se začínal obávat. Už jsem se začínal velice obávat. Začínám být už takový docela vymluvený. Jak je to druhý video, tak to se neudělá divy. Panarin do breaku! Panarin do breaku, Panarin vymíchává. A ne, Tukaras ho vypíchnul. Tohle to je strašná škoda, ale zase na druhou stranu Tuka nenechával prostor teďka. Teďka Tukaras to měl naprosto pod kontrolou. A já už jsem se tady těšil na ten lahodný zákrok a ono stále nic. No opět zblokovaný, jako obrana fakt jako dělá skvělou práci, ale já bych si fakt jako ještě něco čapnul, já bych fakt jako docela potřeboval, kdyby jsme si vyzdvihli tu úspěšnost, pokud možno, každý zákrok je dobrý teďka, každý zákrok je dobrý, protože jak říkám, tohle to není úplně ideál. Tyjo, krása, tu karas, tohle bylo natěsno, ale nakonec to tam je. Fuh. Jinak kdyby něco, tak smrťáčku, právě odepisuju tobě, jo, během videa, takže tady máš aspoň takový menší pozdrav do videa, pokud si to všimneš, tak určitě zanaj komentář dole, nebo mi zase můžeš napsat do DM na Instagramu, nebo klidně obojí. Přeci jenom DM ti nedělá takové problémy napsat, což mě nevadí, jej, to je jeden z těch lidí, se kterými mají docela i radost si popsat. Nikde to není úplně ideálka, ale... Samozřejmě 100 lidí, 100 chutí, tím nechci jako nikoho hejtit nebo schazovat, to zase se tady pouští možná až moc do zajímavý debaty, říkám, jakmile vyprchává kafe, tak já začínám lejt dvou úplných koninách. Dej mi ten zákrok už do prčic! To je hrozný, ty vole! Tak jako to nemohla být ta obrana první dvě třetiny úplně perfektní, abych jako měl teďka čistý konto a už jako na mě nepřilítla jediná střela, to by byla bomba. Ale teďka, jakmile potřebuju zákroky, tak vždycky je obrana absolutně fenomenální, nepropustí jedinou přihrávku, jediná střela na mě nevylítne. Dobrý, máme zákrok, ale že to trvalo. Ježíš, my si zahrajeme ještě oslabení, tak to chci vidět za co. Ježíš, ne, ale zase jako takhle, ne? Zase takhle jako... Zase takhle hardit, co nemusíme, jako. Jako tohle to ne, jako zase nemusíme to úplně takhle podkopat, jo, jako já si nemůžu dovolit úplně gol inkasovat už teďka, já mám tak mizernou úspěšnost, že ani nechci. Ty kráso, no, tak tady teďka se přesně ukázalo St. Louis, že jakmile jim dáte příležitost kombinovat, oni kombinujou, oni se fakt prvotně koukají po přihrávce a pak až po střele. To není jako Buffalo, který všechno za každou cenu tlačilo na bránu a nějakým to tam prostě procházelo. Random, oni jako fakt reálně neměli moc dobrý, tyjo, teďka krásně, no, tady neměl dost místa, no. Neměl dost prostoru, tohle byla škoda, ale další break, další chyba St. Louis. Ale jinak, co říkám, co se týče ofenzívy, tak St. Louis musím pochválit, protože oproti Buffalo je to strašný rozdíl. Buffalo opravdu všechno, jak mohlo, štvalo na bránu, ať už střela z dálky, jakmile to bylo zblízka, tak byli ještě rádi, ale fakt všechno, co mohli, štvali na bránu. St. Louis ne, St. Louis se snaží vytvořit si radši kvalitní šanci, než to štvát na bránu. Dobře, tohle byl takový trošičku
rozdíl. Tady bylo prověření, 15. střela, pokud se nepletu. První střela během našeho slabení. Takže jako, hej, naše obrana šlape pěkně a musím je pochválit. To je přesně ta přihrávka. Tady už jsem viděl hráče, jak si najíždí, jak už jsem mu i klepala hůl, tak už jsem věděl, že prostě, hej, že hra si řekla, tady ta přihrávka přijde. 16. zákrok bych řekl, určitě, nebo 16. střela, 14. zákrok přesněji, ale ještě bychom potřebovali 4, takže pojď nějakou střelu z dálky, pojď. No tohle to bylo zase jako takový, tohle to mohlo být hodně špatný, ale oslabení jsme zvládli, trenér nám říká, že to dohrajeme v klidu. Hele, můžu se pokusit, jako u mě to jenom znamená, že asi nebudu zbytečně vyhazovat. Tyjo, no, tak tohle to bylo zajímavý. Tady bych se vůbec nedělil, kdyby se pokusili oteč vedle brány, že střela účelně letí mimo, kde je tečující hráč, který by to právě nasměroval do toho volného prostůrku, jelikož já jsem samozřejmě trošičku vyjetý. Vůbec bych se tomu nedivil. A to by byl jako hodně pěkný gól, ale ne takový, který bych si jako momentálně úplně přál. Zbývá nám 6 minut do konce a stále to vypadá, že my budeme tím týmem, který si odnese důležité vítězství z dnešního klání. Ale pořád jde o hokej, 4 góly jsou sice hodně, ale klidně můžou padnout 4 góly. 4 rychlé góly, můžeme jít do prodloužení, tam můžeme dostat. Ale rozhodně to nechci zakřiknout. Jak říkám, ještě potřebujeme zákroky, potřebujeme ještě vyšroubovat tu úspěšnost. Potřebujeme to ještě trošku šroubnout nahoru. Jsme hodili nějakých 91 celkem, nezlobil bych se, ale to je, já nevím, v našem případě nějakých 23 střel. 23 střel, 2 góly přibližně, 23, 24. No 92 bylo myslím 25. Ježiši Kriste, proč jsi to dal na tu hůl hnedka, já jsem se tak lek. Oh můj bože, já už jsem viděl, jak mi to sebere, nebo jak mi to tam prostě zapíchne do té brány, ale dobrý. To byla 17. Ještě aspoň 3, s tím, že pokud neinkasuju, tak nebudou odvolávat Traska, takže bychom se nemuseli dostat pod zbytečně vysoký tlak. Na druhou stranu mám trošičku obavy z toho, že jakmile jsme se takhle nastříleli v jednom utkání, tak zase v dalším budeme střílet slepými. Jo, tu Karask teďka skvěle vypíchnul, tohle byla jako fenomenální reakce od golmana. Není něco, co bych taky bral, jinak nevím, jestli se vypíchnutí kotouče hráči bere jako zákrok. Nevím, jestli se to takhle počítá. No, za mě jako by to dávalo smysl, ale jak říkám, nejsem si tím úplně jistý. Rozhodně podržím. Teď už jsem mohl rozehrávat, ale už bylo pozdě. Ale jak jsem viděl, že na mě najíždí Bluesman, tak jsem si říkal, hele, radši ne. Nahraju mu to na hůl, on se natáhne, trefí mi to do volného místa a já se můžu jít klouzat, takže. Jo, tak teďka jsem chtěl už říkat, že Blues vyhráli v hazování, ale Jacob Trouba se pro ten přihrávaný kotouč natáhl a úplně tím zvrátil celou situaci. Tohle to byla škoda, to byla 7. gólovka, to byla škoda. Uvidíme, jestli ještě se Bluesmeni pokusí uhrát alespoň trochu té cti, trošičku ještě zatlačit na naši bránu. Já říkám, nezlobil bych se ještě za nějaký ten zákrok, tuším, že mi ještě zbývají nějaký dva, já už jsem teď úplně zapomněl své počítání. 24 vteřin do konce. No už jsem se sklouzával, pomalu jsem mi začínal brzdit. No vypadá to, že já už si zákrok asi nedám, vypadá to, že naše obrana už to zvládne dohrát v klidu, už se zbytečně netlačejí dopředu, už si to jenom předávají mezi sebou, v podstatě jenom zdržují, teďka možná ještě my vykřešeme střelu. Tu Karask krásně zakročil, ještě trošičku pro něj do statistik. A výborně. Třetí zápas je náš a vedení 2-1 celkově na utkání je naše. 18 střel, to není tak špatný. Těch 33 bych bral osobně radši, kdybych dopad, akorát jenom ty dva góly bych dostal. To mě mrzí ty góly, to je fakt strašná škoda. Filip chytil 1+1, druhá hvězda utkání. Skvělý výkon, jako dneska, kdybych vychytal čisté, tak měl vítězný gól. Mrzí mě, že jsem toho nebyl schopen. Tak mě to mrzí, jako bylo to chytatelný. No a Artemi Panarin, 0+3, 3 asistence, krásná práce, velice krásná práce, jsem na ní hrdý. Jsem rád, že se mu takhle v playoff daří a že nás táhne kupředu. Každopádně, to bychom měli a jo, doufám, že si alespoň teďka trošičku vylepším bilanci, protože minulém utkání jsme ztratili 44 bodů.
z naší formace. To je fakt zlý, to je fakt zlý. Nejsem za to rád, nejsem za to rád. Ale uvidíme, uvidíme, jak se zadaří. Plus 13 je fajn, plus 13 je fajn, 88,9. No, nedopadli jsme tak hrozně, asi se nám to ještě trošičku strhne, ale s tím bohužel nic nenadělám, no, jinak mi přeji, že ty sledující vůbec nerostou. Jo, fakt se blížím k tomu, že půjdu pod 90, to bych jako nerad, to bych fakt nerad. No, každopádně, dámy a pánové, já už to mám dneska dost, já už jsem jako vykecaný víc než dost, fakt jako stačí mi to. Já vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, v případě se vám líbil, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr, dole v popisku máte odkaz na můj PayPal, po případě Patreon, Facebookovou stránku nebo Instagram, kam se rozhodně přidejte. No a já se na vás budu těšit zase příště, tudíž zdarec!